Ahoj všichni. Věříme, že se vám tyto videonávody pro opravu auta od Autodoc líbí. Zde jsou nástroje, které budete potřebovat. Všechny produkty jsou dostupné v aplikaci Autodoc nebo na naší webové stránce. Odkazy na ně najdete v popisu. Přihlaste se k odběru našeho kanálu a klikněte na zvonek. Máte-li zájem o některý z produktů, odkaz najdete v popisu.
Pro více informací si přečtěte popis pod videem.